Blíží se konec července, blíží se přelom července a srpna a to je statisticky období nejvyšší roční průměrné teploty. Je ideální si brát dovolenou právě v tyhle ty dny nebo týdny na přelomu července a srpna. Jak to tak vypadá, tak ten letošní přelom července a srpna možná nebude úplně odpovídat statistice, že by byly teploty kolem 35 stupňů Celsia je to prostě dlouhodobý průměr, kdy denní teploty průměrné přesahují 20 stupňů Celsia, což jsou právě typické průměrné teploty pro tuhle tu roční dobu. Před námi je neděle, to bude zítra, která bude asi tropická. Začne k nám proudit teplý vzduch od bude také Polojasno, možná i oblačno, ale středně vysokou oblačností. A právě začne ta teplá advekce, ten příliv toho teplého vzduchu, který k nám přinese zase tropické teploty 31-30 Celsia, ale žádné srážky. Ty přijdou až potom v dalších dnech, tedy na začátku toho dalšího týdne, kdy opět bude trvat tropické počasí, zejména v pondělí, ale už těsně popolední nebo v odpoledních hodinách, tak od jeho západu k nám začnou postupovat bouřky, které můžou být někde i docela výrazné, někde můžou být docela silné. A budou se přesouvat dál k východu. I v dalších dnech potom, úterý, středa, čtvrtek, pátek, vlastně celý ten příští týden, tak teploty možná nebudou úplně tropické, nebo třeba na Jižní Moravě, tam může být kolem těch 30 stupňů Celsia, ale jinak bude tak typicky 25-27, tedy těsně nad letními hodnotami teploty. Ale bude také dost oblačnosti a dost přeháněk a bouřek. Možná z hlediska Pozorovatelů bouřek to může být docela zajímavé počasí a na obloze můžeme pozorovat docela zajímavý vývoj. Ale nebude to takovéto supertropické počasí, kdyby teploty byly nad 35C. Těch tropů si úplně tolik statisticky neužijeme.